Ahoj děti, dnes probereme stranu nadepsanou č2. Začneme prvním cvičením, kde nejdříve, co pak uděláte? Přečtete zadání. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov a tyto sloupce přečteme nejdříve společně. Pozor na správné dýchání. Nádech čára, čápy, míče, rýče. V druhém sloupečku pozor na první slabiku. Jsou to tři písmena. Čenda, kočka, čočka myčka. Podobně i třetí sloupeček. Čísla, čárky, tečka, háčky. Čtvrtý sloupeček, jednoduchý. Česá, peče, Mečí bučí. Společně jsme přečetli všechna slova, takže nyní je řada na vás, abyste si přerušili video, trénovali čtení těchto slov a ještě k obrázkům vybírali vhodná slova a barevně je označovali. Takže prosím, přerušte video a vraťte se, budeme ještě pokračovat. máte hotovo. Porovnáme si řešení obrázků. Jsou zde dva. Slovo najdu. První sloupeček. Třetí slovo. Míče. Potím jsou opět dva. A slovo následuje. Rýče. Dál. Tak, jméno jste mu dali dobře. Čenda, druhý sloupeček, první slovo, další, to je kočka, je hned pod tím, kočka. No a teďka to vypadá, že slovo koza tady není, ale co ta koza dělá? Mečí a toto slovo jste našli posledním sloupečku třetí od zhora. No a v závěru tady ještě máme krávu. Slovo kráva tady není, ale je tady, co ta kráva dělá. Bučí pod tím. Výborně. Takže jsme si porovnali řešení k těm obrázkům a sliboval jsem ještě procvičování. Tak pojďme na to a čtěte pěkně na hlas. Čára Čápy Míče Rýče Čenda Kočka čočka, myčka, čísla, čárky, tečka, háčky, česá, Peče. mečí, bučí. A čára ta už tady byla. Tak výborně, nebylo to na někoho moc rychle. Jestli ano, tak to chtělo ještě trénovat. No a na závěr se podíváme na tohle čtení, čtení psacího písma. Zde čteme řádky. A snažíme se dávat důraz hlasem na první slabiku. První řádek: Čára, čenda, čísla, česa. Druhý řádek: Čápy, kočka, čárky, peče. Třetí: Pěkný nádech míče, čočka, tečka, mečí. A závěrečný řádek. říče myčka, háčky, bučí. Tak, slova jsme procvičili a ještě další interaktivní cvičení si necháme na následující videa.